Čau, čau, čau lidi. Tak jsem tady s dalším návodem, který se dneska bude týkat sdílených příkazů. Postavila jsem tady takovou vzorovou trať a mám tady nachystaný jeden vzor vlaku, který potom budeme rozkopírovávat a ukážeme si na něm, jak vlastně sdílené příkazy fungují. Ale já si tady ještě zapnu screen case. Rinky. Jo. Abyste viděli, který klávesimačka funguje. Jasně. No. Podíváme se teda na vlak. Má tady jenom konec příkazu. Žádný příkazy ještě nemá. A teď mu dám příkazy, že pojede do té první stanice a otočí se a vlastně bude jezdit pořád takhle dokola. Má tady jenom konec příkazu, to znamená, že je nesdílí s žádným jiným vlakem. Ani s jiným vozidlem. Přehodím si ho, ten druhý vlak, do chodova číslo 1, aby dostal jinou barvu. První vlak, který pojede do chodova číslo 1, bude mít světle zelenou. Do chodova číslo 2 bude mít žlutou a chodov číslo 3 tmavou modrou, aby jsme se v těch vlacích vyznali, který má nebo nemá sdílený příkazy. Takže můžu je pustit. A můžu pustit hru. Představte si, že máte vlak číslo 5, který jste právě postavili a potřebujete sdílet příkazy s tím prvním vlakem. Rozkliknete tu černou šipku tady, vedle toho panelu jet do, sdílet příkazy a musíte kliknout na ten vlak, s kterým chcete sdílet příkazy. V tomto případě to bude chodov číslo 1 a to je zelený vlak. Vidíte to? Teď se změnila ta tabulka, kam ten vlak má jet a je tam konec sdílených příkazů. To znamená, že on má sdílený s něčím jiným, s nějakým jiným vlakem. My se podíváme tady do toho, jestli tady jsou dva vlaky a zatím nejsou. Ale vidíme, že tady jsou nezařazené vlaky a ten vlak číslo 5 je zatím tady. V těch nezařazených a můžeme vlastně dát sem a on bude mít zelenou barvu, tak jak ten chodov číslo 1. A můžeme ten vlak pustit a on vlastně bude jezdit přesně za tím vlakem číslo 1. Pokud tomu vlaku chcete ty příkazy zrušit, tak jenom kliknete tady na konec sdílených příkazů a dáte zastavit sdílení. Jakou to má výhodu, ty sdílené příkazy? Hodně se mi stává například, že mám na trati vlaky a už jich tam přibývá a do jedné stanice jich třeba taky jezdí 20, mají stejnou trasu, protože ta mapa je rozlehlejší nebo mají trať rozlehlejší a já potřebuju změnit ten příkaz. No samozřejmě, že těch 20 vlaků nebudu měnit po jednom, ale stačí, když si odchytnu jeden vlak, otevřu mu tady ty příkazy a vyměním mu ten příkaz, kam má jet. Tady třeba můžu smazat, že nepojede do chodova číslo 1, ale pojede do chodova číslo 2. To je vlak číslo 5. A když se podívám na vlak číslo 2, když se teď budu koukat, kam ten vlak vlastně jezdí, tak vidíme, že ty vlaky jedou oba dva do chodova číslo 2. Mají to i v příkazech. Chodov číslo 2 a vlak číslo 2, který je zelený a má sdílené příkazy, tak jede taky do chodova číslo 2. Nemusela jsem tyhle ty příkazy naklikávat u každého vlaku zvlášť. Samozřejmě, pokud budete chtít přidat například tady do toho chodova číslo 3 nějaký vlak, tady chodov číslo 3, tak můžete si ho naklonovat úplně bez problémů i s tím sdíleným příkazem jeho, který tady má. A to je, když dáte klonovat vlak, v podstatě to tady máte i v té nápovědě ve žlutém rámečku,
napovědu, že když stisknete při kliku na vlak CTRL, tak se budou sdílet i příkazy a budou to sdílené příkazy. Nebude to jenom klonování vlaku jako takového. A dám tam CTRL zmáčknu a chodov 3. Když já se teď podívám na ten vlak číslo 6, jaké má příkazy, tak má zase sdílené příkazy. Jede do chodova číslo 3 a to je tady ta čtverka. Chodov číslo 3. Tak s ním má sdílené příkazy. Můžu ho pustit. A nemusela jsem vlastně už nic dalšího vymýšlet, někde složitě klikat. Tak jo, pokud vám tady ten návod pomohl, jsem moc ráda. Takže mějte se, čau, čau, čau.